vidu nové videa a dnešní video je, abyste mi napsali dolů do komentářů, jakou chcete další challenge. Mě to baví, furt mě napadají nějaký věci, ale nevím, prostě, kde to mám natočit, tak se vás chci zeptat, že by jsem dneska nebo zítra mohl natočit, jak něco dělám, jakoby challenge. Můžete mi napsat do komentářů, já se s vám učím a bapáč.